První práce byly započaty v červnu 2009. Byla zahájena tady kruhovým objezdem vlastně před krytým bazenem a budovou tenisových kurtů a pokračovala dále vlastně až k ulici Solární, respektive k mostu přes Bečvu. Postupně byla vybudována nová parkoviště před jednotlivými sportovišti. Nyní mohou řidiči odstavit automobily na 6 místech u zimního stadionu, tenisového klubu a zdejší restaurace před koupalištěm a jeho šatnami a podél Rožnovské Bečvy. Tato investice je sdružena investice města Valašského Meziříčí a ST servisu a podíleli se určitým poměrem, to znamená ST servis zhruba 11 miliony a město Valašského Meziříčí zhruba 20 miliony korun. Realizaci stavby provedlo sdružení dvou firem, nadnárodní a místní. My jako specializovaná stavební firma se zabýváme hlavně asfaltovými technologiemi, takže jsme udělali sdružení my jako větší nadnárodní společnost s místní společností, která zase zná lokalitu, má v podstatě prostor i pro různé uložení materiálu a tak dále, proto i cena soutěžní v tom našem sdružení byla nejnižší a proto jsme teda tuto zakázku získali. Na novou komunikaci a 150 parkovacích míst poskytly firmy dlouholetou záruku. Záruka je nestandardní, 70 měsíců, ale vůbec se nebojím kvality provedené práce, protože tu kvalitu prověřila už letošní povodeň, kdy vlastně celé území té ulice Kouty a vlastně napojení na ulici Solární bylo pod metrovou Bečvou, takže ta ulice už dnes přežila jednu stoletou vodu a neobávám se, že by nepřežila další. V lokalitě Kouty tak během několika let vznikl sportovní areál sloužící nejen občanům Valašského Meziříčí. Využívat jej k rekreačním účelům přijíždějí zájemci z celého regionu.